get some tequila. Takže bazo lidi, já vás vítám v další videa a jdeme rychle natáčet Laru, dokud tady nechcipnu vedrem, protože už začíná být vedro. A ještě uděláme takový... grafika, myslím, uděláme... Ne, blbnu, hra. Uděláme to, že se to stěšíme. A tady. To z hudby ani tak ne, chatu, to je asi úplně jedno, ale... Tohle se stěšíme, abyste mě slyšeli vůbec, tak. Tak půjdeme na to, já jsem to... Počkej, dobrý. Já jsem to upnula v takovým zajímavým. Nějaký holčině... To využijeme. Nějaký holčině se to nelíbilo. Že nesnáší, když někdo... Že nesnáší, když někdo... Dělej rychle. Že nesnáší, když někdo to upne v tom důležitým, nebo v tom zajímavým. Takže tak. A já jsem to chtěla jako natočit dřív, jo, ale prostě... jsem se k tomu nedostala. Blbý je, že mi... Blbý je, že mi blbnou sluchátka, takže já musím sedět jako socha, aby se mi prostě... abych slyšela na... abych slyšela na obě... na obě uši, protože ono to přepne a pak neslyším a doufám, že to nedělá něco s mikrofonem, protože... to bych byla hodně nerada. Hodně. Mám něco jiného, než... jo, mám, aha. Jo, to bych... já umřu, ale zase. Ježiši Maria. Já jsem, hej, prostě... WTF, viděli jste, co jsem udělala? Já musím začít hrát nějaký střílecí hry, protože tohle není možný, já jsem v životě, prostě... Hej, mě to tak... Proč vyšly víc střílecí hry, když mi bylo prostě třeba 10? Hej, jo. A teďkom prostě... to absolutně nejde. To bude tím, že jsem je přestala hrát. Protože já jsem těch hodně hrála střílecí hry, jako fakt fest. A hlavně 1.6, to mě se strašně bavilo. A teď prostě v CSku byste mě nechtěli vidět. To je prostě, to je hraju louko a to je klíkačka, viď, takže to prostě, jinak, ježiš, telefon. Kdybyste si chtěli zahrát louko, což bych byla moc ráda, a navíc budeme streamovat brzo, tento víkend, bude streamování, all day, all night, nějak tak, protože N bude mít volný počítač, abyste to pochopili správně, tak, tak N vždycky streamuje svůj pohled, ale streamuje to na můj kanál. Takže abyste si nemysleli, že to tam hraju já, nebo takhle, já to tam hraju s ní, ano, jo, já hraju většinou Chayu nebo Jinxku a ona hraje supporty, abyste to pochopili, jo. Ale já to streamovat nemůžu, takže jsme vymysleli aspoň takovouhle variantu a bylo by fajn, kdybyste se na tom streamečku ukázali. Byli tam i lidi, kteří té hře vůbec nerozumějí a říkali, že... shit, a říkali, že je to zaujalo, takže... why not? Oh my god, hlas Kennyho. Já asi dneska jdu natočit The Walking Dead, protože prostě já už se toho nemůžu dočkat, i když prostě mě hrozně triggeruje můj mikrofon, ale prostě já jakýkoliv zkusím, tak prostě mě to podle mě dělá zvukovka, protože prostě je to strašně jiný. Tak a pojďme. Pojďme už, fakt. Super, Discord, já jsem se zapomněla vypnout, nevadí? Snad. Tak, ještě další, jo. Já se omlouvám za ten Discord, fakt. Ne. Každopádně to je taková ta připomínka, ať se připojíte do Natka Family a můžeme... můžeme zahrát Polko, nebo třeba klidně Laru, tady je multiplayer, takže kdo to má koupený, tak proč by ne? Ne. Vyvolená otékla? Aha. Hořící baráku, kam jste ji strčili? Poprdele, to se mi vůbec nelíbí, ne. Proč mi to nefunguje? Mě to prostě citrilo. Já jsem zvyklá, že ona prostě jako by leze po těch čtyřech. Já jsem strašně jako zvyklá na ten play, jo, s tím, ale ona to už nedělá a já nechám proč. Já už schovej se za to, ale. To vůbec. No. Juj. Ty krásu, takový součástek. Dobře, kudy do Betléma teda? Tam? Jasně.
se světlem. Oh, vylepším si brokádu. Ještě jsem to prolezla. Tak, to se mi nelíbí. Mám. Natka ničitelka světý jelek. Tak, kudy? Tudy. Super. Utekla do města, hele, ta je chytrá, třeba to město nehoří, nebo tak. Aha. Ne, sluchátka. Je to sluchátka strašně triggerujou, ale já to nemůžu dát na hlas. A nemám jiný sluchátka. Ona přebíjí. Teď, Laro, teď zrovna. Já se nemůžu hýbat, dobrý. Ne, sluchátka. Dobrý. Dodělej ho, sluchátka. Hej. Myslím, že jsem sluchátka právě dodělala, protože už se nechce nahodit druhý sluchátko. Vydržte. Jo, takhle to tak poznám, viď? Jo, dobrý, pohodě. Ano, střílet na dálku z brokovnice je nejlepší nápad, co můžete udělat, kdybyste se ptali. Jo, je to taková rada do života a dost dobrá rada, jo, kdybyste se náhodou ptali. A je to sranda. Tady máte takhle samurajský brnění, krásný. Yeah! Já ho skoro zničila. Lara, dničitel. Tak, já se divím, že už to jako tady neschořelo, nebo tak, že se ten ohýnek jako drží na jednom místečku. To bude tu vyvolenou, si myslím. Je, luk, ano, luk. Je to moc chytrý nápad si vzít luk, správně. Ještě umři. Jo, aha, on neumřel. Ne, ty ne. A zase mi nejde ten úskok prostě tím, co to a mě to hrozně triggeruje, protože tady hoří, nebo co, nebo nějaký čakry jsou tady špatný. Orvat. Švihni. Já proti tomu neumím bojovat, když nemůžu uskakovat prostě. Hej, ona fakt se přebíjela. Arukirin. No, já nevím, jak proti tomu měla bojovat, když nemůžu uskakovat prostě. No. Prostě jsem si musela dát hit. Cčkem se uskakuje, nebo? Aha, shiftem. Dobrý, jsem debil jenom, pohodě. Animačka. Pohodě, ty jo. Raketomety, než si na mě vente rovno. Wow. Pač lave. Lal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 
správně. Ano, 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 ano. Super. Leslaru, čili po tobě kula. Jo, počkej, já jsem si myslím, dobrý, už to vidím. Drž. A tak hrudník má pěkný, ne, že ne? Laro, to nebyl chytrý nápad. Zase padá, klasika. Jo, aha, já střílím. Co je? Jo, aha, tímhle. Já umřela? Aha. Hups. Dobře, ještě jednou. Ne, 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 pojď. Tak, tam bude krásná náhledovka. Kam je těžký klub. Ne, proč? Ten je levý jak já. Já nevěděla, že se to má dělat kolečkem, já jsem říkala, že se střílí to. Výmluvy, Natko, výmluvy. Všichni víme, že jsi bad as fuck. Ale to nevadí. Je takhle, madam. Tady je někdo gurmán. No jo. Boom. Přesně, Laro. Kde jste? Aha, vedle. Jí. Aha, já to nestihla. Tak jsme si udělali kotrmelec trošku. Oh shit.
Jo. Hej, já jsem chtěla... Šup, rychle. Já jsem chtěla tohle. Aha, ona to musí... Jasný, to je fyzika na to. Takže to hodím takhle. Jo, aha, i tak to tam nedoletí, v pohodě. Tak takhle? Jo, takhle už by to mělo být. Jo, a hihihi. V pohodě. Já jsem spokojená takhle. Jo, tamhle ještě nějaký chytrolínek. Jo, já taky koupu. Jsem žena, která si běžně povídá s těma protivníkama. Asi jo, Natko, jsi divná. Ale úplně hlas Kennyho, to je prostě úplně... Fakt musíme začít natáčet Walking Dead, protože to je úžasná hra, jestli ji neznáte, tak prostě to je něco úžasného. Nejoblíbenější hra moje. Díky tomu jakoby, já jsem měla hrozně velký problém s angličtinou na základce. Prostě v té šesté třídě. Na prvním stupni ne, ale pak jsem měla takovou divnou učitelku a od té doby jsem prostě měla jakoby hrozný problém. No a pak jsem začala koukat na The Walking Dead a prostě nejen úplně změna neskutečná. Takhle, neumím s ním mluvit, ale rozumím jí. Tak, koupíme tohle. Taky tohle. A na další už nemáme. A to nevadí. Tak. Super. Super duper. Tak, tady pozbíráme, to už jsem sbírala asi, ale ne. Jo. Tak šikovná jsem byla. Takže se zahrajeme na horolesčata. To jedna holčina mi taky poslala revoluce, jakože Tomb Raideru. A bylo to, jako já tyhle ty videa, kdy prostě se porovnávají ty hry, jak rostou, tak to se mi strašně neskutečně líbí. A úplně si pamatuju fakt ročník 2007-2008, co jsme hráli s kamarádem, nebo takhle, u souseda prostě. Máma se bavila se sousedkou a tam měla syna. A ten syn vždycky hrál jakože hry a to, tak jsme byli u něho a vždycky jsme hráli Laru. A to byla sranda, to mě bavilo. Jo, granátomet, vydržte, já si odsouvám. Tak, já jsem gurmán, tak. Děkuji. Tak. Jo. Dobře, i to město hoří. Jasně, my tě chceme jenom upálit, ale neublížíme ti. Mrk, mrk. Jo, křič z té střechy, aby všichni věděli, kde seš, protože je to sranda. Haha. Že by ta sam nevěděla, že má třeba utíkat, protože už dávno utekla z toho hořícího baráku do hořícího města. Ne. To víš, že ne. Oh. Co když... Hej, proč mi to přehazuje náhodně zbraně? Já prostě mám... samopal a prostě ona to přihodí do něčeho takového, tak WTF. Kde seš? Juj, nezapomněla uskočit, já jsem se škrábala. Do prdelky, do fialky. Jo, tamhle. Hej, prostě jsem levá, tam hodím granátomet, který stejně netrfím. Oh god. Bam. Ještě někdy něco? A zase mi to přehodilo na hodně zbraní prostě. Učíkej, učíkej, učíkej. Tak. Hej, tady lítá jen tak papír prostě. Ahoj, já jsem lítající papír. Oh my god, to je umělecký dílo. Hej, nerušte, počkejte. Vidíte to? Wingardium Leviosa! Počkej, hej, tady dělám, oh shit, tady dělám hodinu kouzel a ty... No, to se nepovedlo, teda tohle bylo kouzlo, jo, to byl... jemu to evidentně nešlo, jo, to je něco jako nevil, ten prostě bouchl mu to. To je prostě život a s tím neuděláte, buď máte talent, nebo nemáte a skončíte s kytičkama a kořínkama, jo? Tak. Bouchneš? Ne. Musíme hrát víc pasivně, takže na to se vezmeme Lukenzi, protože... Oh! Oni mě chtějí upálit.
Svátek Jana Husa už byl. Žádný cosplay dělat nebudeme. Jsem trošku jako slepá v týpně. Headshot. Hele, krásný cosplay, jo, ale říkám, už není vhodná doba na ten cosplay. Levituje to? Levituje to. Tak správně. Kdo se chce naučit kouzlit? Přistupte blíže. Ty? Ukaž, prověříme tě. Ne. Sorry. Tebe nebeme. Co ty? Hele, ten se drží, ten má hodně velký zájem. Nebo taky ne? Dobře. V pohodě. Juj. Máme další součástky. Jsou hodný na nás, tak. No, moc se mi ve nechce, jo, abych tady radši zůstala s lítajícím papírkem, ale... Dobře, no. Wow. You got it, fuck, že jsem si nevšimla. Já ho tam nevidím, jo, a střílím do prázdna, prostě čekám, kdy se... tady, kdy se objeví... Do prdele. Já tady umřu zase. Prostě... Bum. Už začíná vyvíjet ten skutečný vedr. Možná protože tady hoří, ale... Je. Já to myslím prostě jen tak ze srandy. Štipný. Ještě někdo? Jo, ještě hodně jich je. Tak to pořešíme takhle. Se mi to trochu laglo, v pohodě. Ono to nezabilo nikoho. V pohodě. Ježiš, to je Titan. Juj, za 30. To já ráda. Ne ohýnek, ale za 30 bodíky. Ší. Asi musíme postupovat, bych to tak viděla. Já to, ono to přeletělo, že jo? Teda nepřeletělo, prostě tam. To. Kde je káno? Jdem dál. Fuj, přes ten kousek nic nevidím. Wow. Já myslela, že si... Bouchnu. Prej ne. Jsem moc soustředěná tady ten díl. Dobrý hoří. Teda, no, kdybych byla soustředěná, tak asi možná tak jako neumíráme, ale... Sorry, bráško. Musíš zemřít. Nic proti tobě nemám, ale špatně se díváš. A máš špatný cosplay. Ne. Ta hlavička, já ji prostě netrefím. Hej, halo. No. Ten umřel evidentně. Juj, tady se mi to líbí, tady je to bezpečný. Ale nejsou tu lítající papírky, takže to není jako... Až tolik safe, jo. Yeah. Aha, ten je mrtvý, ups. No, Já to umřu. Já to neskutečně umřu. Hej, kde jste? Aha. Co to je? Do háje. Já zase umřu. Ne. What the fuck, nikdy jsem s tím problém neměla. Proč? Ono se odnova. Sluchátka, fungujte, prosím, aspoň. Tak. Ti dám takovej help. Já se tomu vyhnu. Ale nezabilo ho to, prostě... What the fuck? It's not fair.
Dobrý. Dobrý. Jo, sorry, teď jsem měla fakt jakože zásek soustředěnosti. Ups. Ty vole. Hej. Prostě mě hrozně triggeruje ten prach. Jasně. Můžeme to přestat přehazovat ty zbraně, prosím. Já umřu. Fakt? Ty ho snažím se jako, no ale... Asi budu muset bojovat s kvéčkem, abych něco viděla, protože... Tak abilitka, víš jak? Do louka. Kvéčku. Kvéčku. Dobrý, tohle bylo pěkný. Vedle, dobrý. Ne. Já nikomu nepatřím. Já jsem ohušit. Já jsem... A tak když tam, mě tam snajpí, to je nefér. Tamhle vidíš? Aha. Dobrý. Už na sebe nemá žádný brnění. Tak. Mrtvej. Něco se střílí, ale nic proti nám dál nejde, decid. Tak jo. Kam kolik jich je, to je prostě moc. To vaše bratrstvo se tam rozmnožujete mezi sebou, teda nevím jak, ale... Evidentně nějak, protože... Víte co, já na to kašlu, pryč, abyste věděli. No. Tak. Granáty mám plnou, dobře, fajn. To ráda slyším. Tak, ale já takhle slezu, prostě... Boom. Tak, přehodíme tohle. Jasný, zase si myslím, někdo hází něco, nevím vodku. Prostě... Juj, to se nevěděla, že můžeme sem. To by leco usnadnilo. Eat this? To fakt nevím. Víš co? Aha, oni už tam zase nejsou. Jsou, dobrý. Tak, ještě někdo? Jo, tady. Ne, nestát. Dobrý. Bouchni. A úplně vedle bouchneš, jasný. Useless. To jsem, no. Taky jinou zbraň. Tak. Myslím, ať už je to všechno. No není určitě, že ne. Skočíš nahoru? Je. Tak jsem se u to zapotila. Já jsem, že vám to nějak prostříhám, protože moje skilly tu jako občas. O, animačka. Záchrana. Ne, světlo ne, a tady bude další boj. Tohle to nezabiju, ale ne, to musím proběhnout. Se nekletu, ježiš, tamhle je hoření, tamhle to hoří, ne. Nebo možná to zabiju. Ale nevím, no. Já potřebuju učit tohle. Ne. Dobře, tak ne. Potřebuji vědět co a jak. Jasný, počkej. Dobře. Dobrý. Tamhle se musím sklouznout a sundat ho, jasně.
Nejdřív si tady sundám tyhle ty hajzle. Rychle, ne, on to odbouchne a bouchne to, přesně tak. Tak. Rychle, rychle. Tak. Teď musím dělat hop. Tak, krásný. Ne, to jsem to. Tak. Vidíte? Přesně takhle se to hraje. Tak jo. Máme tady záchranný bod. A já to tady asi ukončím, protože to byl neskutečný fail úplně. Já doufám, že se vám tohleto šílený, tenhle ten šílený díl byl takový líbil. Já se tady s vámi rozloučím. Zase někdy příště a zatím. You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig in?